vás vítám na Slovensku na Jasný, kam jsme vyrazili s Martinem Léblem. Je to tady moc hezký. Jede se tady závod slovenského poháru, zároveň je to v kalendáři UCI, takže si můžeme tady vyjet nějaký body na svěťák. Máme tady i Jardu, který si tady dá svoji sjezdovou premiéru ve sjezdu a Standa tady teda není, ten jel trénovat tajně do koutů, takže kdybyste ho hledali, tak je tam. Tak ho najít. Dobrý. Jardo, ty jako prostě ten nováček sjezdovej, co bys na to jako řekl? Jako docela mě překvapuje, jak je to prostě z kopce, to za prvý. A za druhý je tam toho moc, prostě je tak to jako zajímavý. Jdem to natrénovat, ty vole. Jdem to natrénovat. Vyschnul sealant, hele. To se teď úplně nezalepilo a trošku jsem měl flat tire. No, jak jsem si to dal jednou, tak jenom jako track walk spíš. Neděle ráno. Dneska bude pěkně, to bude hodně rychlý, no, tak uvidíme, kdo to dokáže nejlíp ukočírovat. Zas to totiž trošku vyschlo, to znamená, že se to hodně zrychlí. Jo. Nevím, noha moc na píči. Počúvam ťa. Budeme brať do trojrohej. Dobre, tak zatiaľ poošetri, ak máš čím a krysu jsem už dlouho nehodil. Jsem trefil nějaký pařez, trochu mi to rozpáralo bodku. Teď už se tomu směju, no, ale myslím si, že mám zlomený tak jeden, dva až tři prsty. No, ty vole, zatím nic neříkám, ale čekám teď na svou slanovku. Dobře, můžeš pokračovat. Tak jedem. Pomalu to trošku posuvat gumě, hej to zdravo. Konce takto otoč, otoč se krtom. To no. Dej to nohu ještě, dej to nohu. Ačkej, já se chytím, nere. Máš se chytím, držíš se? Jo. Hočkaj, vydrž. Můžeš povolovat? Můžeme. Ačkej, co, dropu, dropu tam jsou napredu.
Tak jo, asi takhle to skončilo. Strávil jsem bohužel několik hodin v nemocnici. V podstatě se mi zapíchnul do boty pařez, který mě okamžitě katapultoval přes řídítka. Můžu být ještě rád, že při tom pádu jsem si neudělal nějaký další zranění. Takže mi vyndali nějaký třísky z nohy, zafixovali mi to, pak tady v Praze mi to ještě museli rovnat a prostě jsem out na pár týdnů, ale snad se dám brzo dokupy. Ale proč tady točím tenhle rozhovor? Chtěl bych hlavně upozornit prostě organizátory všech závodů, aby si na takovýhle situace dávali trošku pozor. Prostě já jsem jel 100% ve stopě, byl tam absolutně neviditelný pařez v borůvkách, který jsem prostě nemohl vidět, což se může ještě stát, ale zpětně jsem zjistil, že minimálně dva další lidi si způsobili úraz o den dřív od ten samej pařez. Takže mi přijde trošku zbytečný, že i přes upozornění toho pískače, aby ten pařez byl odstraněn, pařez nebyl odstraněn a v podstatě muselo dojít k dalšímu zranění. Stejně tak hodně zranění se stalo například na cílové lavici, což trošku nechápu, že prostě na takovýhle super trati, jako je Jasná, kde jsou třeba našejpovaný moc hezký skoky, jako třeba ten dvoják pod lanovkou, který je super, tak jak tam může být takhle debilní cílová lavice? Myslím si, že nebudu jediný, kdo tohle řekne. Fakt jako blbej skok, a to si nemyslím, že jsem někdo, kdo neumí skákat, ale hodně nebezpečná věc, takže prostě je zbytečný dávat na trať věci, které nejsou bezpečné a je to pak zbytečný pro vás, musíte řešit prostě zranění a tak podobně. Takže tohle je můj vzkaz. Klidně mi napište do komentů, jestli se vám taky stalo zranění, ať už na Jasný nebo na jakýchkoliv jiných závodech, třeba nějakou podobnou situací. Mně už se to stalo jednou na Kubínský Holi na Slovensku, kdy se mnou zase v závodní jízdě, když jsem to opřel do wallridu, tak se mnou prolomil, zapíchlo se mi do něj přední kolo a propadl jsem skrz a skoro měsíc jsem byl out. Prostě jsou to zbytečné situace, kterým se dá předcházet a rozhodně by to za to stálo, takže tak. Já se teď dám do pucu a doufejme, že do nějakých dvou týdnů mi ta noha splaskne, vyndají mi stehy a já budu s nějakou lehkou dlažkou schopen obout botu a uvidíme se na kempu a na dalších závodech. Takže díky za sledování tohoto videa. Budu rád, když dáte odběr, dáte like, budete to sdílet. Vám všem, co jsem vás třeba potkal v nemocnici nebo jste utrpěli nějaké zranění, tak přeju brzký uzdravení a někdy příště zase na viděnou. Mějte se zdar.